Já jsem řekl, co kdybych ten vzduch odvlhčil na 1 gram, co by se stalo? No a pak vlastně ty výpočty jsme jenom zpřesňovali. Kolega vymyslel tenhle ten koncept a já jsem k tomu přidal tu energetiku. Je to jediný zařízení na světě, který dokáže udělat jenom s použitím solární energie vzduchu, a to i suchýho vzduchu, vodu, a to jak destilku, tak pitnou, tak zavlažovací. A není žádný spojení. Je to jediná mašina na světě, která dokáže například v Riádu udělat uprostřed pouště oázu. To je dobrý, ne? Thank you.